Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Vanishing of Ethan Carter. Minule nás nesežrala potvora, nesežral nás démon, nevyvolili jsme nikoho, naštěstí teda doufám. Jenom jsme otevřeli dveře do nové dimenze, evidentně asi. No, tak ještě tady podívám, než vstoupím někam, kam asi bych neměl vstupovat. Tak se podíváme. Tyhle mám flashbacky z toho, z PUBG. Koukám, že tady jsou taky, tyjo. Vstup, tady jaký vstup do jiné dimenze. Hele, to vypadá krásně tady prostě. Můžeme se tady jako... Můžu tady zůstat, můžu si tady otevřít třeba hospůdku, někdo občas tady projede kolem, tak ho přivítáme, obereme, kuchneme, hodíme do přehrady a budeme dělat, že jsme nic neviděli, nic neslyšeli, nikdo tady nebyl. Cement. OK. No, evidentně z toho dopisu, který jsme minulém díle četli, tak to vypadá, že zde někdo vyvolával nějaké nekalé satanistické a démonické síly. To tady ale minule nebylo, že jo? OK. Kam? Aha, fuck. My jsme se dostali někam a to je velká sranda. To bude zase nějaká hádanka a... Hele, teď vidíme. Počkej. Vyměnit. Oh. Ale co vyměnit? Dělám jako kdybych to chápal a... Vyměnit. Dobře. Ne, ne. Nemáme uspořádat místnosti. Děláš si ze mě srandu. OK. Tohle... Počkej. Dobře, to evidentně není správně. To se nedá vyměnit. Wow, OK. Zkusíme znova. Tím přečtením jsme to vyvolali. Dobře. Tady je... Hele, počkej, schválně. To tady bylo, jo? To je místnost číslo 1, 2, 3, 4. Čtyři místnosti. Všechny místnosti vypadají docela evidentně špatně. Tohle to bude trošku asi na díl. A bude to chtít se stříhat. Jo, sem jsme vstoupili, OK, sem jsme vstoupili. Tohle nemůže být ono, tam nebyla... Takže to musí být tohle, což je blbost. Není to blbost, to je správně. Že by to bylo správně. Vypadá to, že to je správně, OK. Jedna, dva, tři, čtyři. Opět čtyři místnosti na výběr. Tyjo, mně přišlo, že mě něco tlačí dovnitř. A hlavně, že slyším kroky. Uh,
Já tady slyším kroky. Otázka je, kdo by stavil místnost, že jdeme takhle jako nahoru po schodech a pak jdeme dolů po schodech zase. To je trošku takové hloupé. Zkusíme tohle. To bylo správně. Evidentně, když to tak zůstalo. Máme tady něco hledat? Máme tady něco hledat? Nachází se tady něco? Kniha? Někdo tady je, i když ta hudba značí, že asi úplně jako nežené. Dobře, tak to vypadá, že jsme zatím na správný cestě. Tohle je hodně potemnělý. To je stejný prkno, stejná paleta, jako byla předtím. 1, 2, 3, 4. Co tady je? Tady se nemůžu moc pohnout sem. A OK. Tady je co vlastně? Takže tady nebudou žádný, napravo nebudou žádný okna, žádný dveře, nic. A to by sedělo, ale je to taky krátký, i když já nevidím dál. To by taky sedělo. OK, evidentně by sedělo všechno. Ty vole, tak teď si vyber, teď baborať. A akorát tady je to hodně krátký, takže tohle. A nebo na to jdu špatně a co když jsou všechny správně? Mně přijde, že tohle je hádanka, že mám poskládat ten dům tak, jak má být, ale je dost možný, že to je úplně něco jiného, ale předtím, když jsem prošel dvakrát těma místnostma, tak mě to hodilo zpátky na začátek a nebyly vytvořeny ty portály. Teďka upřímně, jestli to po mně ta hra bude chtít znova, tak asi nevím. A ty vole, další tři dve, to si dělají srandu. Další schody. Hele, počkej, takže 1, 2, to je půda, evidentně. To jdem nahoru. Bude tady. To je tohle. Výborně. Samé knihy? Knihy zřejmě nedůležité? Ostrov pokladů? Slyším furt kroky. Ostrov pokladů, to je dobrá knížka. H.G. Wells. Ostrov doktora Moroa, taky dobrá knížka. Jules Verne. From the Earth to the Moon, ze Země na Měsíc, OK. A Connecticut Yankee in King Arthur's Court. Ježíš, jak se to jmenovalo v česky? To si nespomenu. Lovecraft, jasně. To je podle mě hodně inspirovaný tahle hra tím. Tou mytologií. Haló? Je tady někdo? Dobře. A co je ta knížka pod tím? To se nedozvíme asi. Co tady? Tady máme Edgar Allan Poe, The Narrative of Arthur Gordon Pym and None. Nevím. A to bych asi měl znát. To bych trošku měl znát a nic. Co tady máme? Jestli tady na mě něco vybavne, nějaká mrtvola, hele les. Bude celá epizoda o hledání, uspořádávání místností. Si připadám jak, že ten barák je takový jako what the fuck? What the my jsme se teleportovali.
to není barák, v kterém jsme byli, to je... My jsme byli tamhle a teď jsme tady. My jsme byli tamhle a teď jsme tady. Oh boy. Jo, to je ta půda, hele, to je zajímavé, že mi to stále nabízí tu půdu, i když už ji mám jakoby zkoušenou. Takže to... Počkej, půda, jedna, dva, tři... Jedna, dva, tři... Takže buď to tohle, OK, anebo tohle, OK. No, vzhledem k tomu, že by bylo fakt divný, kdyby tudy ma vedly schody, když tam nic není, tak předpokládám, že to bude tahle místnost. A evidentně máme... Počkej, to si počkáme ještě tady na tuhle místnost. A dost možná i na tuhle místnost. Tak tady opět nic není. Ta chodba by dávala docela smysl, i ta rampa možná. Tohle by taky teoreticky nebylo špatný, tam je co? Že by tam byly dveře? To by musely být dveře, ale tam na... Jsou tam dveře. Počkej. Schválně. Tohle tady určitě asi nebude. To asi ne. Tohle anebo tohle. Za předpokladu, že v tam těch dveřích bude vidět stůl s židlí. Nebo s křeslem, tak to bude ono. Když to se mi zdá trošku jako malý takový. To je z té půdy. Vhled. To ne? To ne? To je ono. O, to je ono, to je ono. To by dávalo smysl. Ano, ano, to dává smysl. Dokonce máme stejný výhled. Takové pavučiny s nízkým, s nízkým rozlišením. Byl trošku méně výkonný pavouk. Pavouk byl nastaven na nižší detaily. Já si zajdu teda z té druhé strany. Mě zajímá, jestli mám v těch místnostech ještě něco hledat, anebo jestli je jenom cílem prostě srovnat ten barák. A to je ono. Prázdno, výborně. Tak, a pokud se nemýlím, tak nám zbývá asi jenom jedna poslední místnost. Máme tady schody nějaký. Což si... Tady jsou dveře. No počkej, to je dole úplně, to je přízemí. To jsou ty dveře, které se za náma zabouchly. A tady je ten stůl, nebo byl ten stůl s tím. To ne. Tohle je dost možný, že je ono, protože... Slunce... Světlo jde sem. A světlo jde sem, tady je slunko. To znamená... To by bylo docela divný slunko, kdyby šlo takhle a takhle. Tohle ale... Nevím, tohle to určitě není. Tohle je zajímavý kandidát, ale to slunko je divný. Shit. Mně se líbí tohle teda v tom případě. Fuck. Všem nemám to čím potvrdit. Respektive vyvrátili jsme spíš tam tu místnost a potvrdili... Záleží zase, jestli ty místnosti jsou zobrazeny v současném čase. V našem čase, nebo jsou v předchozím nějakým... Jdeme sem. Oh boy. Vypadá to, že jsme ale měli pravdu. Mám takový pocit, že tohle je tohle. To asi nebude ono. Jo, jo. Ale tohle může být ono. Protože tady není tolik prostoru. Jo. A slunko svítí... Takhle, řekněme, když stojíme jakože tady, tak jakože na jihovýchod. Což to samý je zhruba asi tady. Další možnosti jsou stolek a tamhle jsou dveře, ale to jsou ty dveře, kterýma jsme vešli, ne? Jo, to je ta místnost. To je ta místnost napravo od schodu. To je ta místnost tady. Když se koukáme odsaď.
Jop. To je ono. To je ono. Takže tohle to určitě není. Takže to musí být tohle. Výborně. Další knížky. Akorát je moc tma. Sakra. Ho, tady je knížek. Co pak to máme? Nic důležitého. Tam ty, je zajímavé, že těmhle jako tyhle nepojmenovali, nebo nedali žádný vyložený jméno. A tam těm nahoře jo. Což má něco asi naznačovat a nám ukázat. Jo, to je ona, to je místnost. Slunce jde stejným směrem. To je... OK. OK. Zas na druhou stranu... Fuck, jsem tam ale vešel. To taky může být ono. A navíc je to... To okno tamhle je tak nějak... No, není úplně ve stejné vzdálenosti. Tyhle místnosti mi nic neříkají. Stůl, skříň. Převrácený křeslo. A židle. Stůl, skříň, převrácený křeslo a židle. Jdeme hledat. Yep. To je jedna místnost, takže tu stůl skříň vylučujeme. Převrácený křeslo. Převrácená židle, OK. A takže převrácený křeslo. By to mělo být ono. Baby. Tohle bylo dole. Tohle bylo tady. Jo, počkej, ještě tohle. Ne, to je ono, to je převrácený křeslo, to je ono. What the fuck? Jestli se mě něco vybafne. Můžu to změnit? Nemůžu to změnit. Musím tam jít. Jdeme tam. Wow. Úspěšně jsme prošli hádankou. Tady se něco vaří. What the f... OK. Tady má někdo zajímavý čtení. Jasně, nebyl by to satanista, kdyby neměl lepku jako těžítko. Jak typické. Sakra. Severity, mercy, victory, glory. Troška hebrejštiny tamhle dole. Tamhle Ein Sof, White Jehova, OK. Jasně, takže tu máme Ježíše, Jehovu, to není Ježíš asi, nebude Ježíš, to bude Mojžíš spíš, když už, co máme tady, ale tamhle, nějaký andělíčci, Panna Marie, ryba, no, beránek, silná křesťanská symbolika. Silná hebrejská symbolika. Co pak je tady? Co je tohle? Taky hebrejština. Už je to hebrejština nebo je to v obráceně? Jedno z toho. Jestli někdo svlékl z kůže. Tohle všechno, vsadím si, jsou známý výjevy z nějakých Mundus Elementaris. Základní svět.
Luna, jo, to je sluneční soustava, OK. No a prostě základní vědy, možná utajené vědy. Symbolika jako prase, kdybych dával možná na kulturní antropologii větší pozor, tak bych z toho něco poznal. Každopádně jdeme si přečíst tohle. Tak, ve starém domě žil kdysi čaroděj, který míchal lektvary, jež mu umožňovali nahlížet do budoucnosti. Lidé z vesnice přišli k čarodějově domu a dožadovali se, aby se s nimi o své lektvary podělil. Také chceme znát budoucnost, říkali mu, ale čaroděj nesouhlasil. Vesničané se rozlobili a zapálili čarodějův dům. Čaroděj ovšem věděl, že se to stane. Předem už očaroval svou laboratoř. Dům lehl popelem, ale laboratoř zůstala. Lidé z údolí vyčkávali, ale čaroděj nikdy nevyšel ven. Wow. Takže tohle je čarodějová laboratoř. Čaroděj tady... Můžeme odhadovat jakoby zhruba, kdy se to třeba stalo. Teď je otázka, jestli tohle co jsou? Jenom jako povídky nějaký tady náhodně. Já mimochodem teda vám... Jo, počkej, už tam tak postáváš. Míruješ někoho? No. Ne. Co to s tebou sakruje? Nothing. You need to stop leaving your stupid stories around. They're freaking everyone out. To jsou jeho příběhy. OK, to jsou všechno jeho příběhy. Za závojem, achievement odemčen. To jsou všechno jeho příběhy, Ethana. Já jsem právě myslel, jako si to třeba nepoodhaluje historii. Máme tady další. Jsme se zase někam teleportovali. A nebo spíš možná, vzhledem k tomu, že se jedná o dítě, že jo? Tak dítě, jakožto tvor plné fantazie a obrazotvornosti, si často realitu vykládá po svém, ať už z důvodu, že jí nerozumí, nebo z důvodu, že jí nechce rozumět a chce se jí bránit, tak tohle je alchymistová laboratoř. A tohle je, prosím, asi palírna, kde se dělal chlast. A čaroděj prostě vařil chlast. Jak prosté. Jak prosté, milý vocne. To pak je tohle. To je ono. Jasně, míchal lektvary. Vařil chlast. Nahlíže do budoucnosti. No. Lidi chtěli chlast. Také se chceme ožrat, říkali mu. Ale čaroděj, to je můj chlast, nechte mě bej, to je můj chlast. Vesničani si naštvali a zapálili čarodějův dům. Heleme se, tady je ten. Tady je i nákres. To jsou ty dveře. OK, zajímavé. A ještě tady jedno psaní. Ještě tady jedno psaní. Co pak to máme? Blaze reveals Moonshine Operation, to je ono. Požár odhalil nelegální pak. A neříkal jsem to. Neříkal jsem to. Detektiv Z je tomu na stopě. Autor Daniel Josefson. Že bychom se nacházeli někde na severu? Bayfield County. Při zápasu s požárem v lesích poblíž Old Ogden Road objevili dobrovolní hasiči z Ashland Township palírnu samohonky. Podle úředních činitelů se stávala tato palírna z propanového hřáku a nerezového hrnce o obsahu 15 litrů, jejíž sloužil k uchování toho, čeho? Rmutu z whisky. Okay. Sheriff Bayfield County Hank Sheffel s ohledem na velikost palírny věří, že by místo mohlo sloužit jen několika lidem, i když přiznal, že v okolí mohou být další palírny. Policisté na místě zabavili téměř 2 litry jablečné pálenky a 4 litry neochucené samohonky.
Nedaleko od palírny byla nalezena kůra z kořice a jablečný mošt. NASA vysílá satelit typu ATS-6, agentura Associated Press, neboli AP, Cape Canaveral, Florida. NASA dnes na Floridě vyslala těleso nazývané prvním světovým vzdělávacím satelitem a dala tím Spojeným státům mocnou výhodu na poli telekomunikačních technologií. Applications Technology Satellite 6 bude přímo vysílat vzdělávací programy do několika zemí, včetně Spojených států, Kanady, Indie a Austrálie. NASA věří, že satelit zůstane v nepřetržitém spojení se zemí po dobu nejméně 5 let. Výborně, zajímavé. Proč nám to píšou? O tom, že NASA vyslala nějaký satelit. No, že by to mělo něco společného s tím naším tripem do vesmíru. OK. Dobře. Hele, jdeme ven. Ale obávám se, jak nám naznačuje teďka znamení, že se hra uložila, že jsme se nachýlili akorát ke konci dnešní epizody. Takže s výhledem na, ať už je tohle cokoliv, s výhledem tady z balkónu, se s vámi pro dnešek rozloučím a já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vanishing of Ethan Carter a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.